Šajorie, šukerie, makirurde, palamande, makirurde, palamande, šaje. Šajorie, šukerie, makirurde, palamande, makirurde, palamande, šaje. Adam peklanmanın, çay şukariye, mocu dilan çay şukariye, dirindikan şaye. Adam peklanmanın, çay şukariye, mocu dilan çay şukariye, dirindikan şaye. Jak se máš? Já jmenovat Borat. Já rád vás, já rád sex. To je fajné. Zde má země můj Kazachstán. Ona nacházet vedle Tadžikistán, Kyrgyzstán a idioti Uzbekistán. Zde mé město Kusek. Zde Orkin, náš nasilňovač. Fujky, fujky. Zde naše městská školka. A zde byt Mukhtar Sakanov. Stará se o traktory a potráty. Zde byt můj dům. Vstoupit, prosím. Zde můj soused, Nursultan Tulyakbay. On byt parádní svině. Já pořídit okno ze skla, on pořídí taky okno ze skla. Já udělat schod, on mít taky schod. Já budík s radiem. Na to on chudý. To moc fajné. To byt Natalia. Je to má sestra. Čtvrtá nejlepší prostitutka v celém Kazachstánu. Fajné. Zde moje maminka. Ona nejstarší žena v celém Kuseku. Je jí 43. Já ji rád. A zde má žena Oksana. Ale ona je nuda. Cože jsi to řekl? Kolik jsem zaslechl? Slyšela jsem dobře? No nech počkej, to. já ti ukážu. Pojďte Ty dál, hajzle prosím. hubená! To dobrý. Ti radši vykopat matce hrob. Tady já bydlet. Má postel. Zde to být můj video nahrávač. A zde kazeto přehrávač. Teď vám ještě ukázat celý náš dům zvenku. Tiše. Moje hobby. Ping-pong. Opalovat. Diskohrádky. A o víkendech jezdit do hlavního města, koukat na slečny, jak sedět na zachodech.